Ahoj, já jsem Jitka, tohle je Dora, jsme z projektu Houpací sociální sítě. Já jsem měla nápad, že by se lidé houpali v houpacích sítích, v parcích a v ulicích měst. Také pracuji s mladými lidmi bez domova, dělám s nimi divadlo a výtvarku a napadlo mě, že by bylo fajn, kdyby oni sami tyto sítě tvořili a tak veřejnost viděla, co dokážou a ocenila je za to. Projekt je právě ve fázi tvoření, kdy s klientama se scházíme jednou týdně a pleteme sítě. Zároveň dostáváme spoustu pozvánek z různých festivalů a akcí, kteří chtějí naše workshopy do svého programu a vlastně bychom chtěli dále rozšířit tuhle myšlenku do dalších českých měst. V dlouhodobém horizontu chceme vybudovat sociální dílnu fungující a udržení schopnou také pomocí e-shopu, že si lidé budou moct koupit síť. Takže jestli chcete se houpat v sítích v parku, tak nám pošlete svůj hlas.